Dobrý den, vítejte u sportovních zpráv. Hned na úvod mám jednu skvělou zprávu pro fanoušky futsalu. K utkání futsalové ligy mistrů přijede do Přelouče hrát slavný Bayern Mnichov. Nám se podařilo sehnat exkluzivní záběry z přeloučské kabiny, na kterých uvidíte, jak se mazáci Přelouč připravují na utkání s bavorským týmem. Tak chlapi, teďka nám přijde ten Bayern, takže abychom lépe porozuměli těch taktice. Tak bychom se prošli s nějaký ty německý slovíčka. Tak das Oktoberfest. Das Oktoberfest. Die Bratwurst. Die Bratwurst. Das Debakel. Das Debakel. Der Kapitän. Der Kapitän. Der Spielmacher. Der Spielmacher. Ale trenére, teď se přece nemůžeme na Bayern připravovat. V sobotu máme derby. Víte co, chlapi, jdeme na to derby. Na Bayern si ještě netroufáme, ale na derby si věříme. Přijďte nám v sobotu fandit.